tady v zásadě na Speed and Style. Takže na trati máme Michala Broška, loňskýho vítěze. Jak se cítil před tím skokem posledním třeba? No, tak v pohodě, lidi dělali bordel, nebylo to moc strašné. Tak říkáš těm závodům tady? V pořádku, je to dobrý, že takhle kluci něco dělají, jakože, že to není prostě úplně, nejde o život, že to je prostě taková místní zábava, že třeba je to v pohodě, když někdo pro to dělá, pro to. Jsem moc rád, že jste tady a přeju klukům spousta hezkých zážitků, ať si tady užívají a jsem moc rád, že to tady je v zásadě, že já neskáču jenom po silnicích, po chodníkách. Pro mě je to strašně moc a chodím tomu. Jsem rád, že to tady funguje. Děkuju. Jak se zeptám, jak tam tady je? Dobře, já mám to přeji moci.